Šalvík. Stuart Dallas má proti sobě dvojici protihráčů, nakonec přihrává svému parťákovi vzadu ke Kartovi, ten posílá centrovaný balon, dobrá střela do bránu a je druhá minuta utkání a hnedka nám padla branka. Takový to začátek. Ten centr Kartovi úplně nevyšel, ale přihrál na Jamieho Warda, ten se dokázal stejná, ten se tam sice proletěl vzduchem, ale letěl marně. Druhá minuta utkání, severní. Stále Jamie Ward, centrovaný balón, ale zatím ještě zůstávají hráči jirského balónu. Stephen Davis natáhl z velké vzdálenosti. Že by šance, Joshua King zkusil Scheitley překonat brankaře Michael McGoverna, ale tohle byla lahůdka. Joshua King tam stále bojuje o balón, ještě hráči Norska jsou balónu, dobrá střela na bránu v podání Soderlunda. Tak to byla fantazie, tady už chyběla jenom třeštička na dortu v podání branky, pista, který to tam vypálil levou nohou. A Soderlund to udělal nádherně, skoro se... Stephen Davis, nádherná přihrávka, tohle je obrovská šance, je to 2-0 pro Sko. Connor Washington si vychutnal brankař. Zajímavá střela, nebo respektive mohla to být zajímavá střela, kdyby to Johan Žánů. Co se Norska týče, tak ten zápas nás bude zajímat hodně moc, protože Norové se hrají další utkání proti Česku. Teď se hlavičkově prosadil Diamande, ale tohle byla snadná práce. Nordvaj zkusil dobrou střelu, no a domácí brankář měl plné ruce problémů a starostí. Ale Van skvěle zasáhl. Northwight poslal opravdu prudký pro... Hraje se nám dál. Eliunusi. Northwight, centrovaný balón, Joshua King. Vyhrál sice hlavičkový soubor.